Takže já vás tady všechny zdravím, ty, co se přijdete podívat, když tak na záznam, eventuálně ty, kteří dorazí na tenhle ten zcela neplánovaný stream v netradiční dobu, je 11 hodin 10 minut, já počítám, že tak do těch 12, nejdéle 12, 10 minut budeme vysílat, takže tak těch 60 minut. No a dneska se podíváme, tak budeme pokračovat v kariéře, ale ještě než budeme pokračovat, tak se ještě podíváme na modifikace. Vlastně není potřeba. Můžeme pokračovat, podíváme se na seznam modifikátorů přímo ve hře a dneska si představíme z Brusu novou mapu ROEX, což je Romanian Extended. To je rozšířené Rumunsko, je tam hlavně velká Ukrajina, je tam celý Turecko, máme tam část Bulharska, je tam část Gruzie, Moldávie, je tam ještě, mám pocit, že tam je rozšířený Maďarsko trochu, ale to si nejsem úplně jistý. No, takže se podíváme na co. Jo, já se na to tady totiž nepodívám tady. Dobrý. Takže se podíváme hold na ty modifikace tady. No jasně, dobrý. Takže tady se můžeme podívat. Takže tohle jsou teďka nejnovější ROEX mapy verze 4.3 pro 1.5.1 Euro Truck Simulator. Já se podívám, jestli tady náhodou něco k tomu ještě nepíšou, ale mám takový pocit. A něco píšou. Tady potřeba, tady jaký jsou nutný DLCčka, standard, tady není nic zajímavého, zbytek je takový, řekněme, klasika, dobře. Podstatné informace tam jsou. Ale co je důležité, tak tyhle dvě věci, pokud takhle skáný koncept, to jsem zkoušel, to si k tomu můžeme jenom říct jednu informaci, jako ta Scania vypadá velice pěkně, to je tady ten koncept, funguje i pro 1.5.1. Tam je to pouze zajímavý designem té karoserie, jinak ten zbytek, motor, zvuky, všechno je standardní jako klasická Scania, takže tam se to opravdu liší jenom tou karoserii, jo? Nic jiného se na tom nezměnilo, takže tu Scania jsem vyzkoušel, nebyly tam žádné závratné změny, tak jsem to zase opustil. COG, to asi budete všichni znát, to jsou digitální zrcátka zpětný pro traky, které jsou standardně ve hře, pro všechny značky. No ale nás teda zajímá tady to Rumunsko, takže klasicky řadíme 1, 2, 3, 4, prostě standardní postupka, jo? Takže to jenom jsem vám tady chtěl ukázat, aby jsme se na to jako mrkli. Takže to můžu odkliknout, že ano, chci ukončit správce, pokračujeme dál. Já už jsem si teda připravil pro to seznámení tady s těma mapama ROEX, já jim budu říkat ROEX, to je taková ta zkrácená verze, není potřeba to říkat úplně celý. Takže dneska si projedeme Ukrajinu, podíváme se teda úplně na začátku, se páme na mapu. Já už jsem si teda předpřipravil nějakou logistiku po Ukrajině, dvakrát je tam zajetí do Ruska, ale to nevím, jestli jako všechno budeme zvládat, to je ještě otázka. Každopádně, pro tenhle ten stream já jsem si vybral ten novější DAV, on není úplně nejnovější, ale on už se tady vyskytuje, já nevím, několik měsíců, ale já jsem se k němu dostal úplně až teďka, takže pro mě je novej, co je pro mě vždycky jako důležitý a jako super, takže má teda digitální zrcátka zpětný, to teďka hodně preferuju, hlavně teda, že je to komfortnější na křižovatkách atd. Takže mám tady tohle z toho DAFa, který se jmenuje nějak DGX plus F, co si bože nevím, je to nějaký šíleně složitý, takže to teďka fakt jako z hlavy nevím. Jo, takže já teďka teda tady najedu na ten aktivační bod, aby jsme si teda mohli vzít zakázku. Ta už by měla být předpřipravená, takže by se měla zobrazit červeně na mapě. Jo, dobrý, je tady. Tak, a my si teďka můžeme, tady máme krásně přehledně udělaný teda ty různý soustátí, nebo ty státy jednotlivě, součástí tady toho evropského kontinentu. Takže, co tady je novýho? Je tady, jak jsem říkal, je tady obrovský Turecko.
Jo, je tady úplně komplet celý Turecko. Tady fakt z toho Turecka chybí jenom kousíček, čili tam nějaká 3/4 Turecka celého. Pak je tady Bulharsko, je tady rozšířený Rumunsko, jo, proto je to Romanian Expanded, jo, protože to je hodně rozšířený, tam spousta dalších nových věcí. Pak je tady Moldávie a tady máme velkou Ukrajinu a máme tady jedno jediné město, kam se podíváme taky, a to je Bělorusko. Jo, Bělorusko a Rusko jsem rád, že teďka vyndali z Roexu, protože součástí Roexu dřív bylo i celý Bělorusko a část Ruska. Ale protože situace je taková, jaká je, tak jsem rád, že to prostě taky nějakým způsobem bojkotují. A já to bojkotuju taky, takže nic, co je ruskýho, jo, nebo běloruskýho, jako mapy, jo, nebo kamiony, cokoliv, co je prostě tady z těch zemí, odkud nikdy nepřišlo nic dobrýho, tak to zkrátka jako bojkotuju a taky to banuju automaticky. Jo, takže určitě žádný mapy z Ruska a tak dále nebudeme projíždět, ani za kamerou je neprojíždím, ani s kamerou. Takže super. Jo, Dero. Jo, super, takže vzít zakázku. Vzhůru do práce. A jak říká Romana, vzhůru do práce. To je teda jako super, fakt byl jsem mile překvapený, Jovany, takhle za rohem, aha. Co jsem byl teda mile překvapený, tak strašně se mi líbí zvuk toho DAFu, jo? Že je zase úplně jiný než všechny ostatní. Tak to je celkem jako příjemná změna po té době, co jsem třeba jezdil s Ivekem, že? Protože Iveco je můj teďka nejoblíbenější kamion, Iveco S-Way teda. Ty ostatní ani moc ne, ale S-Way to je prostě bomba. Takže to je můj miláček top číslo jedna. Teď se mi celkem jako i líbí to nový Volvo 2020. Taky vůbec není špatný. Ta palubka mi připomíná Cascade americkou. To je taky pecka na DAFovi, nebo vůbec na všech kamionech, který mají víc rychlostí, když mají ty rychlosti procování víc než jednu. Všechno je připraveno? To je úplně super, když se člověk nemusí courat a loudat, než to teda nabere. Tak já vždycky ještě dívám na mapu, abych si natrasoval cestu, ať nejezdím někde, kde už jsem třeba několikrát byl, tak to mi přijde jako zbytečný. Aspoň se podíváme, teda, že vyjíždím z Kyjeva, to je hlavní město, že tady se podívám. No, ono to je tady, ten zisk by byl asi úplně stejný. Takže jedu do města Černobyl. Jo, takže jedeme do Černobylu se podívat. No a tady je potom to Bělorusko, tam bychom měli asi pokračovat záhy. Takže není potřeba nic přetrasovávat nějak GPSku, GPSka je v pohodě. Jinak tady ty mapy Roexu vůbec nejsou špatný, jsou pěkně udělaný. Řekl bych, že pro Eurotrack simulátory jsou v podstatě 3 profesionální mapy. Samozřejmě mimo standardní DLCčka to nepočítám, protože to je standardní hra, tak ta má samozřejmě nejvyšší kvalitu, to je top číslo 1. Ale hned potom se řadí další 3 mapové modifikace, které jsou na bázi profesionálních. Jednak je to samozřejmě pro moc. I když u promodu už mám pár, řekněme, takových malinkých vykřičníků, narazil jsem tam na místa, kde třeba byly neviditelné bariéry, takže se nedalo projet. Zkrátka kamion narazil do neviditelné překážky, která nešla objet nějakým a potom způsobem, vlevo. Což je trošičku jako problém. To teda jako odbočte dřív u promodu nebývalo, jo. Ty promody byly fakt jako vychytaný úplně jako super a teďka malilinko polevili, co se týče jako té kvality, tak to je jeden takovej neblahý poznatek, ale jako furt zůstávají promody jako nejkvalitnější mapová modifikace hned za Eurotrack simulátorem samotným. Na druhém a třetím místě, tam je to rovnocený, tam bych právě zařadil, držte se vpravo, jak teda v EAA mapy, což je Latinská Amerika, tak právě tyhle z ty Roexy.
No a potom, ty krásu, to je kopec jak hrom. Ty brďo, to je teda dobrý kopec tady v Kyjevě. Hustý. Tak malinko já to tak z té kabiny se oprostím a ať ten pohled je trošku takový zajímavější, větší. No a potom jsou samozřejmě další mapové modifikace, jako je třeba, nevím, Dream of Asia, jo, tam se jezdí Kazachstán, Kyrgyzstán, jezdí se tam Koreje, kousek Číny, pak je tam Laos, Vietnam, Bangladeš, mám pocit, jo, takže to je potom taková ta asijská, asijský mapy. Brďo, tady to celkem sešu. Tak to jsou další mapové modifikace, které mají ambice potom se dotáhnout do té báze, řekněme, aspoň těch poloprofesionálních. Je tam ještě spousta chybiček, ale to je samozřejmě jako klasický, normální. Ty mapy mají určitý vývoj a než se vyvinou do té báze profi, tak ono to pár let trvá. Teď sjeďte. No, co malinko upadlo, tak byly Mario mapy, tam ty byly před časem jako high-endová záležitost, to byla prostě super bomba, pecka. Je to tak asi 8 let zpátky, co byly ty mapy úplně na špici. Potom se úplně propadly. Já jsem zkoušel nějakou verzi asi před rokem nebo před rokem a půl, nicméně ta verze byla nestabilní, byly tam špatné místa, padalo to, bylo vidět, že ta mapa nějakým způsobem se udržuje v nějaké agonii, že nebyly tam teda proměny v té kvalitnější textury. Bylo to všechno takový, jak říká jeden hráč, s kterým taky často hrávám, nebo se potkáváme velmi často na Discordu, tak on říká, že to vypadá jak divadelní kulisy a má určitě pravdu. Jo? Ono to fakt jako tak působí. Je to prostě grafický vzhled, který byl poplatný, řekněme, těch x let zpátky, 5-10 let. Takže z dnešního pohledu už to jsou retro mapy. No a je vidět, že prostě Mario Bogdanov, který je autorem tady těch Mario map, tak je na to, buď je na to sám, anebo se mu ten tým rozpadl, anebo zkrátka nevím z jakého důvodu, ale ty mapy nejsou nějakým způsobem příliš aktualizovaný, že by tam bylo vylepšení, co se týče jako grafiky samotné. Takže ty trošičku už upadly, zařadily se na chvost. Pokud by byly funkční, řekněme, já nevím, tady od té verze 1.5.1, mám takovou nějakou ambici zase po letech ty Mario mapy vyzkoušet, protože tam byly zajímavé lokace, jako třeba Kuba a podobně, s kterýma se člověk běžně nepotkává v Eurotracích. Tak jsem si říkal, že by vůbec nebylo marný si to třeba odzkoušet, jestli náhodou nedošlo nějakému posunu k lepšímu, jo. Uvidíme, jako loni, předloni to nebylo, prostě ta mapa jak jednou zhučela, spadlo to, zhodilo mi to hru, tak jsem mi automaticky prostě povyhazoval, smazal a už jsem to dál neřešil. Je to škoda, protože jeden čas to teda byla největší mapa jako vůbec v historii Euro Truck Simulatoru. Bych tam k tomu měl jako nějaký dílčí výhrady, protože třeba Amerika, která byla součástí Euro Truck Simulatoru, tak bylo v podstatě předělané Maďarsko, protože samotné Maďarsko samo o sobě, ta mapa je obrovitánská. No a Mario Bogdanov to tenkrát vyřešil tak, že z toho udělal jako USA, že přejmenoval ty města, dodělal tam billboardy, Marlboro a podobné věci, hamburgery a pár nějakých takových věcí. A když člověk zajel do nějaké uličky boční, nebo se podíval do nějaké boční uličky, tak tam byly nápisy v maďarštině, tak bylo jasné, odkud vítr vane. Tak to je jenom taková jako informace, taková pod čarou. No, co je určitě ještě taková novinka, když už jsem teda odběhl k těm mapám a k DLCčkům a podobně, tak včera vyšly v American Truck Simulatorech úplně nová mapová modifikace Arkansas DLCčko. Samozřejmě Doro si ho okamžitě koupil a protože jsem si ho koupil hnedka brzy ráno, tak byl ještě čas si zajet některé věci, takže jsem si tam začal plnit ten achievement, to znamená, že jsem tam projížděl Arkansas. Dneska jsem Arkansas už dojel, takže ten achievement jsem získal, už mi tam chybí jenom objet všechny kamerky,
abych získal teda jako ten event jsem získal, ještě teda achievementy, že bych tam nějaký potřeboval pozbírat, ale k tomu se dostanu zase průběžně v následujících dnech. Nicméně, pokud se podaří a bude čas, to je vždycky největší taková moje achilová pata, že zápasím s časem. Dneska teda neplánovaně jsem si odřekl sportovní aktivity a navíc už bylo dost pozdě a celkem v práci si zacvičím až nad hlavu občas, tak jsem to nepovažoval za důležitý. Takže jsem zůstal neplánovaně takhle u hraní počítačových her, proto vlastně vznikl tenhle ten dnešní stream. A pokud se objeví na YouTube kanálu, jakože to nevylučuju, protože fakt toho času je teďka hodně málo, tak pokud se objeví na YouTube kanálu, tak ještě pro všechny, co mě sledují na YouTubeku, tak samozřejmě platí, že i tahle mapová modifikace Roextended bude v popisku pod videem, kde si budete moci stáhnout příslušný SCS soubory. Jenom říkám, že ono to vyšlo ve dvou verzích. Já jsem stáhl obě dvě, tam byl part 1, part 2. A jak jsem se potom díval dovnitř do těch archivů, tak jsem zjistil, že jsou úplně stejný, akorát se liší, že v jednom tom archivu je o jeden soubor míň. Jo. No a vzhledem k tomu, že by to nedělalo dobrotu, ty soubory by se přepsaly, červi, co by to tam udělalo za neplechy, tak tady pod tímhle s tím videjkem bude odkaz jenom teda na ten part 1, ale může to být absolutně v klidu, protože jak vidíte, tak normálně to funguje, nepadá to, ta hra je prostě komfortní, funguje tak, jak by měla, ba naopak si myslím, že kdybyste tam narvali všechno, tak to bude padat, že by se tam přepsali soubory, vznikl by tam v tom galimatiáž, proto asi byly rozděleny do dvou, jo. Sice nevím, z jakého důvodu do dvou, ale asi k tomu měl ten autor nějaký důvod, který to tam dával, jo. Každopádně důležitý je, ahoj Misty, zdravím tě, pane. Tak máš konečně dneska na mě zase štěstí po dlouhé době. Co je teda důležitý, že teda ty Roexy fungují, kdo máte odkaz na můj Discord, tak už se nachází odkazový link na downloadovací portál Modsfire, takže je možný si to už stáhnout. A aby to právě někoho nemystifikovalo, tak už je tam jenom ten jediný downloadovací link, bez toho druhýho, takže je to bezpečný. No, jak se řadit módy jsme si ukazovali hnedka tady na začátku, takže je to úplně jednoduchý, 1, 2, 3, 4, tak jak to jde, tak se tam prostě nasází. Jinak teda musím uznat, že Roexy jsou velice pěkný, co je teda celkem jako taková zvláštnost tady u těch Roexů je, že pokud jsou tam nějací chodci a přechází ve městech na přechody, tak normálně korektně zastavují i auta a pouští chodce, aby mohli teda v klidu přejít, co se mi jako osobně třeba líbí. U ostatních modifikací už to třeba jako zase až tak jako není zvykem. Takže to jsem kvitoval jako velice super věc. Jo. Jako je to logický, že když přechází chodec, tak by měli zastavovat i AIčka. Jo, a ne, že on tam prostě prohučí skrz chodce, který je a la duch. Jo, takže asi tak, no. No jinak, pokud to budu dávat na YouTube, tak jako tím, že tady odpovídám na nějaké věci, které vy nevidíte, jo, tak je to součástí toho živého vysílání, to znamená, že se tady občas někdo připojí a takhle občas s někým komunikuju, takže není to tím, že bych onemocněl a povykládal si sám se sebou, ale jsou tady zkrátka lidi, takže s nima komunikuju. Oni píšou na chatu, já jim odpovídám jako hlasově. No jinak samozřejmě Misty jako super. Já mám teda furt celoročně odpolední, takže výjimečně, jo a přejel jsem, máš pravdu, no. A nevadí. Takže díky tomu jsem si tady mohl teďka takhle rychle neplánovaně zastreamovat, ale nakonec ty důvody, proč se takhle neplánovaně teďka rychle zastreamovalo, tak ty už jsem řekl, on mě pouští, to je sice super, ale ku podivu je to teda jeden z mála případů, kdy mi nechává dost prostoru na to, abych se teda jako mohl vytočit, jo? Protože oni teda většinou zastaví tak blbě, že člověkovi spíš jako kdyby zatarasí cestu a teďka on tam stojí a není jak ho opět, že? Tak tam potom většinou nezbývá nic jiného, než teda pracně zase zpátky teda nacouvat, počkat, až on se teda rozmyslí, až tam ty jedničky nuly se přesypou zprava doleva,
No a překážka zmizí tím, že on odjede. Tak to občas si říkám, bože, občas inteligence, nebo spíš neinteligence těch AIček je teda do nebe volající. Tak já se ptám, kam jsem až zajel na té mapě. Jo, tady jsem zajel kousek, no. No, dobře, no. No, já jsem měl tady odbočit na tu pilu, nebo co to je, nebo nějaký dřevopodník, to je jedno. Dobrý, kousek jsem si zajel, 30 km, čerto zeber, aspoň jsme se podívali, tady nějaký odstavený traktor. Takže já tam potom přeberu další zakázku. Já jsem právě připravil těch zakázek v té logistické lince, já nevím, asi 5 nebo 6. Takže bude navazovat jedna na druhou a jak jsme si řekli hned na začátku, prostě budeme se tady spolu bavit tady na Ukrajině v Roexech, mapové modifikaci, zhruba asi hodinku, nějakých 50-60 minut. To je brďo, dobrý kopec. No a potom se už Dero bude muset chystat, že nastane doba, že bude potřeba se najíst, připravit se, no a potom Dero odprčí do práce, že? No a vzhledem k tomu, že se z práce většinou vracím před půlnoci, tak večer už se nevyskytují tady na herním počítači, protože jednak je člověk unavený a jednak už by to nemělo smysl, třeba na hodinku, na půl hodinky, to nedává smysl. To je lepší se vyspat a potom spíš třeba ráno začít mezi tou 8. a 9. a užít si to až zase do těch 12. Tak když už jsem tady, tak já si tady teda objevím ten kousíček, když už jsem senka zajel. Když už jsme teda v Černobylu. Tak já si tady nebudu teda kupovat tady ty nemovitosti, ty garáže, protože to je teďka pro mě zbytečný. Protože nevím, jak to s těma Roexama je. Tady tyhle ty mapy se teda schání jako hodně, hodně těžko. A ještě navíc teda v tom podání free, že teda není potřeba se nikde registrovat, jo, dělat si někde nějaký account. Jo, tak jak to známe třeba na promodech, jo, tak i když ty Roexy jsou fakt jako tak dobrý, minule mě tak překvapili, že jsem si říkal, že asi si tam ten account udělám a potom už teda se scháněním těch map nebude problém. Tak, tady musím zabočit, potom doleva, no a jsme v Černobylu. Teda oni tady píšou Černobyl, já teda doufám, že to je Černobyl, že tam asi nejsou, že tam nejsou dva, Černobyl a Černobyl. Jako mladší generace asi budou mít trošičku problém, když by si chtěli třeba dělat logistiku, protože i v těch virtuálních dispečerech jsou teda na Ukrajině a Bělorusku a části toho Ruska, to jsou fakt jenom třeba jenom jedna, dvě vesnice, tak všechny ty popisky jsou bohužel i tam v azbuce. Jo, takže kdo to jako kdyby nezažil tyhle z ty doby, kdy byla ruština povinná, nebo není třeba nějaký lingvista, kterého zajímají tady tyhle ty cyrilické jazyky, tak s tím bude mít trošičku problém, protože to nerozklíčuje, jo, pokud nezná aspoň tu azbuku, aspoň tu abecedu jejich. Jo. Co je trojka, tak je zetko. Jo. Co tam jsou nějaký obrácený dvojitý V, tak to je třeba š, jo, nebo šč. Jo, tam ještě takový ocásek, to, no, zkrátka. Komplikovaná záležitost. Tak. No, já to tady nebudu hledat. Já to takhle odstřelím. No, a už by tady měla být nachystaná další arašidový máslo. Je tady, takže super. Takže teďka pojedeme ten kousek tady do té první běloruské vesničky. Šťastnou cestu. A jak jsem říkal, je teda super, že teda oni to vyndali pryč, jo, tady tyhle ty Rusko a Bělorusko. Jo, že ani tady tyhle ty mapové modifikace nepodporují tak jak dříve, že taky bojkotujou kvůli tomu, co se děje ve světě. A tak jak nevyšlo srdce Ruska od SC Softwaru, tak jsem rád, že i další se přidávají a vlastně bojkotují tyhle ty dvě země. A pokud si ty mapy neudělají oni sami, Rusové nebo Bělorusové, tak jako další takový ty ověřený, spolehlivý mapový modifikace.
to moc se do toho nehrnou. Jo. Uvidíme, co teda pro mody. V promodech bylo část Ruska taky. Byla tam teda část Ukrajiny. Ale toho Ruska tam bylo malinko chloupek víc. Když teda v základní hře je teda taky, že v základních DLCčkách. Tak moment, já se teda musím podívat, jo, takže já musím doleva. Takže já musím na levou stranu. Takže točím správně. Jo, tady to je zajímavé, že tady u tohohle novýho, tady u toho novýho DAFa, nebo staronovýho DAFa, že je tady teda ten detektor těch pevných překážek, jo, takže taky to to je vlastně radar, který detekuje překážku, že tam člověk jede už hodně moc blízko, jo, tak je to takový upozornění pro ty, co by se nesoustředili na cestu, jo, že bacha, můžeš odřít náklad nebo kamion. Připravte se odbočit vlevo. Tak, připravíme se odbočit vlevo. Dneska to asi bude trošičku, řekněme, i zvláštní odbočte tím, vlevo. Že budeme si třeba dneska trošku víc povídat než jindy. Takže do toho podkresu, i když nevím, no teoreticky, když se budeme povídat víc, mohl bych tam pustit nějakou muziku, že jo? Já se budu potom snažit střídat nějak ty pohledy. Tady já se teda s dovolením jenom objevím tady tu chemičku. Když už jsem tady, stačí jenom nakousnout? Jo, dobrý. Někdy je potřeba zajet úplně až dovnitř. To je vždycky taky jako taková zajímavá věc, že co je tady takový ten brdek u těch firem, tak občas, když tam člověk zajede a zastaví, nevím, asi těsně těma zadníma kolama, tak on prostě se nemůže rozjet, jak kdyby to byla bůh ví, jak velká překážka. Jo, dokud se úplně fakt nezastaví úplně ta rychlost na totální nulu. Já to většinou řeším tak, že abych nemusel čekat dlouho, tak dám zkrátka ruční brzdu. Hnedka to odbrzdím a najednou to funguje. Jinak je potřeba prostě počkat, až úplně se jako kdyby motor zastaví ten volnoběh, úplně přejde fakt do fáze nula, tak potom je možný začít couvat, dotrvá díl. Jo, ta ruční brzda mi přijde, že taková rychlejší. Aha, tady už jedu moc rychle. Tak se aspoň můžeme podívat tady na ukrajinskou, co to je? Počkat, já musím zastavit. Jo, zbrojní síly. Aha, ozbrojené síly. Už jsem to rozklíčoval, tu azbuku. Ozbrojené síly. Jo, takže vojáci. To není policie, ale jsou vojáci. Ty brďo, co to je? A jo, tady je Černobyl, jo, tady je ta elektrárna, nice. Jo, tak to je dobrý. Jo, tak tady jsou překážky, tam je upozornění, že člověk vyjíždí do oblasti se zvýšenou radioaktivitou. Hezky. Já jsem si říkal, takže to je Černobyl, není to Černobyl, ale Černobyl. Jo, tak dobrý, tak to je pecka. No jasně. Počkat, pustí nás to vůbec dovnitř? Jo, pustí, dobrý. Protože tady teda nevím, jak bych se dostal teda na to Bělorusko. No, asi budu svítit. Jo, tak jak píšeš. Tak jak píšeš, misty. Ještě by teda bylo super, že když takhle člověk vyjíždí z té oblasti, že by tam měl být nějaký dekontaminační tunel. Tak jak třeba jsou některé ty rentgeny a že by to tam jako osprchovalo ten kamion, vydezinfikovalo vůči radiaci, jo, nějakou neutralizaci, to by byla jako pecka. Fakt jsou tady opuštěný baráky, jo, tak to je hustý. Tak to tady myslím v tom minulém Roexu to tady myslím ještě nebylo, to je podle mě úplně nový. Já co jsem takhle sjížděl ten Roex posledně, který jsem teda objevil úplně čirou náhodou po dvou letech, tak to tam určitě nebylo. Ty, jak je to tady zarostlý těma stromama. Ono to fakt jako kdyby odpovídá. Jo. To bude ta Pripyat, jak píšeš. Ty brďo, ukáž, to tady jsou už vlastně odbydlený baráky,
prázdný sídliště. Fakt, jak to vypadá v Pripjati nebo v Černobylu, no. Takže území nikoho. Jo, tak to je pecka, to tady fakt v tom minulým si nepamatuju, že by to bylo. Možná, takhle, já jsem to samozřejmě nesjížděl úplně celý, ten ROEX, protože on je poměrně velký. Jako ta mapa vůbec není malá. Jo, tady dětské hřiště opuštěný, tyjo, tady baráky prázdný. Hezky, fakt to mají udělaný dobře, ty kokos. Tak to je novinka, no. Hezky, tady. tady vybraná část nějakého apokalyptického návěsu. Počkej, tady je nějaká socha. No nevím, co to je za sochu. Tak a tady to vypadá, že to bude nějaký takový napůl offroad. Jo, fakt, Pripjať. Misty měl pravdu, tady to píšou. Fakt je to Pripjať, tady končí Pripjať. No, takže to máme černý na bílým, škrtlý červeně. Tady už jsou nějaký, vypadá skoro obydlený domky. A tady už je hranice, to jsem nevěděl, že je Pripjať takhle blízko normálně v Bělorusku. A tady už je Bělorusko. Tak to je hustý, ty kráso. Takže dobrá novinka, no. Tak to jsem teda zvědavý na Ukrajinu, jestli tam někde poblíž třeba ruských hranic budou rozbombardovaný města. To si nechám jako překvápko, tady je nějaký, co to je, tady nějaký padlej kmen, ten radši objedu pro jistotu. Nevěřím tomu, kdyby to náhodou byla pevná překážka. No a tady těm vojákům a la celníkům, hele, těm tady vůbec nezávidím, se divím, že tady nejsou teda v těch kombinézách, jo? Chemických a protiradiačních. Takže to jsou Ukrajinci. A tady by ještě teda měli být Bělorusové, nebo to tak spojili dohromady. Já to spojili dohromady, no. A je tady fakt takovej částečný offroad. Offroady mám vždycky rád, to je vždycky velice příjemná změna. A takový ty úplně hardcore, jo, kde jsou třeba popadaný šutry, kde je potřeba jet fakt krokem, dávat bacha, aby si člověk nepoškodil kamion moc. Že si ho poškodí, občas bývá jako tutovka, ale aby si ho nepoškodil úplně moc. Což bývají takový ty teďka v dnešní době skryté cesty, že jak jsme tomu říkali, takový ty cesty smrti. Nakonec jezdili jsme to jak ve streamech, tak v konvojích, tak na Twitchi. A já mám pocit, nejsem si jistý, že možná něco bude i na YouTube, myslím. Ale chce to rok, dva zpátky, možná i tři roky, nevím. No jinak za chvilku teda na YouTube budeme mít už výročí, protože jsem se díval, že už tam máme nějakých skoro 90 videí. Tak za chvilku už se budeme blížit ke kulaté stovce a to potom budu muset vymyslet, jak teda oslavit tadyto kulatý jubileum na YouTube. To ještě uvidím. A taky si teda ještě musím teda potvrdit, kolik tam těch videí teda opravdu je, jo. To se ještě musím podívat. To byl můj takový odhad podle dat, který mám teda zálohovaný na disku, že? To já tady zase malinko nepřidám, ono to teda moc nejede do toho kopce, tady je kopec. Jsem si říkal, bude to trošku svižnější a ono naopak. On ještě začíná ubírat. Dafík. No tak pojď, chlape, pojď, to dáš. Co osmičková kamera? Jo, to bylo action, to se mi líbí. Jo, to osmičkovou kameru, to tady moc to nebere. Tady máme nějakého dělníka, tady jsou nějaký dřeva, zřejmě asi ještě taky radioaktivní. Byť už je to teda na běloruské straně. Jo, vezu tam arašidový máslo. To víš, tak v Bělorusku máslo není. A já teďka dělám pro firmu, která asi tady to arašidový máslo vyrábí, protože já teď jezdím jenom s arašidama. No, ono to má totiž svoje opodstatnění. Já už jsem to kdysi říkal. Jako já střídám dva typy nákladu. Když to jde, tak používám klasické kostky. To jsou ty arašidový másla, čili plachťáky. A někdy taky ještě chlaďáky.
A když to nefunguje z nějakého důvodu, že třeba ve firmách s tím občas bývá problém, že on neumí umístit návěs, tak potom používám ještě další ověřený bezpečný náklad, a to je cement. A ten teda platí u obou dvou her, ať je to ETS-ko, ATS-ko. Cement, že ta možnost vybrat si v ETS-u ze dvou typů návěsů, v Amerikánech ze tří dokonce, tak o to je to potom snažší v těch firmách. Z tohohle důvodu používám tyhle ty firmy. Ne, že bych byl fanda do arašidového másla, ale jsem třeba zkoušel takový ty nejlépe placený, jako jsou zdravotnické nástroje a zdravotnické vakcíny, tak ne ve všech firmách je možný tenhle ten návěs a náklad jako kdyby objevit. Jo, takže ono to potom napíše, většinou to spadne ta hra, nebo ne spadne, ale ono to hodí takovou tu hlášku, že byla zjištěna úprava hry, aby se zvyhnul, tak se můžeš teleportovat někam zdarma. Jo. Ale ty náklady to prostě jako odstřihne pryč, normálně to odpálí a celá ta logistická linka se tím pádem přeruší. To bývá právě u těch návěsů, který nemám třeba ověřený. Jo, třeba dynamit, nebo pyrotechnický, nějaký ty pomůcky, nebo co jsou ty, nějaká ta pyrotechnika zábavná. Jo, tak všechny tyhle ty návěsy potom můžou u některých firem dělat problémy a právě to potom způsobuje tyhle ty komplikace. No a arašídové máslo a cement tyhle ty komplikace nespůsobují. Ach, dobrý, tyjo, tady to teda bude úplně teda natěsno vzít ten další nový náklad. Zobrazíme výsledky hned. Aktuální nabídka, že by tam bylo arašidové máslo. No super, je tady. A jedu tady z toho Naroila, z města Naroila, z Bělorusku do Černihivu v Ukrajině. Tak, vzít zakázku. Jdeme na to. Jo, dobrý, není to hnedka tady ten první a dokonce to teda vyjde natěsno, ale vejdu se tady, dobrý. Dafik to otočí? Jo, otočí. Dobrý, šikovnej. Tak, hnedka tady naberu další návěs, ono to akorát tak krásně vychází, protože už máme 3:45, to je vždycky než má člověk jít do práce, jak ten čas tak strašně letí, je vždycky úplně neskutečný. Tak, já tady kouknu teda na mapu. Takže pojedu tady do toho Černihivu, až tady do té firmy Shuttle. Já se podívám, tady už jsem třeba byl, takže já to vezmu tudy, což je logičtější. Tady vezmu asi i ten Rossmark a tady asi vezmu i tu garáž. A nebo to nevezmu, vezmu to příště, času je málo. Dobrý, tak jedeme. Jo, a ještě teda udělám to, co jsem chtěl na začátku, já tam teda hodím do podkresu nějakou music. Když bych náhodou teda potom tady nejel jak hovorový kulomet. Ale krafti, jak se tady holky krásně pasou, ukažte. Krásně hlavičkou, ocáskem, no to se mi líbí, že to, když ty zvířata tam nestojí jak figuríny a je tam nějaký pohyb, je úplně jedno jaký, ale aspoň nějaký. Třeba v promódech, tam se mi líbí, třeba v Middle Eastu, že tam ti velbloudi, co jsou, tak aspoň hýbou krkem. Jo, z začátku, nebo někteří z nich jsou teda úplně statický, to je v podstatě jak figurína, ty se nehnou, to jsou cementáři nebo betonáři. Ale někteří už konečně hýbou a i krkem, jo, tak aspoň něco a občas mrsknou ocásky, jak jsem si všiml. Jsou to úplný detaily, banality, ale jako v té hře to působí daleko líp, než když to je úplně statický, což je třeba problém třeba těch sobů, co jsou třeba v těch polárních oblastech, pro modech, tak to jsou vyloženě figuríny, které tam prostě stojí. No, postavený, cementový, betonový, plastový, jaký chcete, zkrátka, neživý objekty. Tak, teď se zase dostanu do té zóny. Jeďte rovně. Ale jsem na vedlejší, tak radši kouknu doleva. No, ještě jsem se podíval. Hele, už tady frčí. Ochu, teda s tím karavanem tady v téhle té zóně nebezpečné. No, já nevím, no.
jestli je to teda vhodné místo na kempování. I když v noci by zase nemusel třeba svítit, že? že by si pošajnil jako tak nějak sám. Kluk jeden. No, tak to byl takový jenom rychlej nápad, no. Ale díky za uznání samozřejmě, že jo? Tak, tady si dám zase ten offroad. Mám se nějak osmičková kamera tady funguje. Ale jo, celkem jo. Jinak tady tahle písnička se mi strašně líbí na to, že je free. Já mám pocit, že ji zkomponoval autor, který se jmenuje Mark Ward. Takže kdybyste náhodou někdo hledali, tak třeba Mark Ward dělá velice krásnou muziku a půlka nebo velká část toho je absolutně free. Jako suprovej, teda jako music autor Mark Ward. Ale to se radši ještě podívám, abych náhodou někomu nevzal tyhle zásluhy. Takže já jenom juknu. Aha, takže to je autor, který se jmenuje Impress, takže oprava. Ale Mark Ward je hned za ním, takže Impress je autor tady téhle z té MP3, která je naprosto bombastická. Takže si tady vychutnáme offroad z ptačí perspektivy. Ono to klouže na tom štěrku. Já jsem nezapomněl zatáčet, ono to klouže. Já asi skočím do kabiny. Normálně to podkluzuje. Tady radši přibrzdím po té zkušenosti, kterou jsem teďka před chvilkou získal, protože tam se někde skutálec z toho kopečka. Nevím teda, jestli to jde, ale já mám pocit, že tady v Roexech to jde. Protože jsou některé mapy, třeba EAčkovy mapy jsou skvělý v tom, že tam je možný normálně vyjet i normálně do terénu, takže je tam možný se projíždět v městě, mezi baráčkama, v ulicích, které jsou úplně mimo. A co je třeba zvláštní u Roextendu, tak to si můžete všimnout, že je tam strašně málo křížků. Jo, že je možný v podstatě tu mapu projíždět úplně celou, až tam, kde mapa končí. Jo, čili když bychom třeba, to můžeme v některém streamu vyzkoušet, že pojedeme někam, kde zkrátka GPSka už neukazuje cestu, měly by tam být křížky, ale cesta pokračuje, tak jak jsme zvyklí ze standardních map. Nicméně, když tam není křížek, tak ono to potom svádí to vyzkoušet. Samozřejmě Dero to zkusil a tohle to zjistil, takže je možný dojet až tak daleko, než ta mapa končí. Jo? Tam je potom schodek a je krásně vidět, jak ty mapy se tvoří, že jsou někdy vrstvený třeba na sobě, dvě, tři ty mapy. Jo, takže se člověk pohybuje po takových vrstvách, po takových layerech. A samozřejmě dál se nedá, protože člověk potom spadne a začne se žet, ten kamion se začne motat a člověk se propadá kamsi prostě do nekonečna, takže je potřeba si načíst poslední uloženou automatickou pozici, nebo je dobrý si udělat saveku, pokud si chce člověk vyzkoušet tyhle pády do nikam. Aby si to teda potom mohl safenout. A co ještě teda u Roextendu zvláštní, tak teďka na té GPSce tady, co jsou takový ty, jako kdyby taková ta korunka, tak to je ikonka, která zobrazuje prostor, kde je prostě extrémně nerovný terén. Jo, buď tam můžou být výmoly, muldy, hrby, většinou to jsou offroady, nebo silnice, kde jsou třeba, nevím, díry v asfaltu, jo, a takovýhle podobné věci, což by se mi třeba jako i líbilo logicky, třeba i v EA mapách, kde jsou občas ty silnice, jsou děravý a jsou tam teda pěkný muldy, tak tam by se třeba tahle ikonka taky hodila, jo, ale ta se tam nevyskytuje. Tady v Roexech zkrátka je, když jsem to viděl poprvé, říkám, co to je, tam je nějaký vodní tok, vypadá to jak vlnky, že by tam byl nějaký potok nebo něco, ne, je to v podstatě nerovnost terénu anebo komunikací. A teď nemyslím třeba mobilu, jo, ale komunikací jako pozemních.
Tak, tady dokonce můžu aj trošku přidat. No a tuhle tu zakázku, jak dokončíme, tak potom ten stream ukončíme. Ono to vyjde na necelou tu hodinku, jak jsme plánovali. Připravte se ale odbočit vpravo. Pokud se zadaří a nebude zítra extrémně hezky, že by Dero se šel protáhnout, šel si zase konečně zacvičit po čase. Odbočte vpravo. Teďka, jak bylo ošklivo, tak jsem teda tomu sportu moc nedal, a když teda ve práci si zacvičím dost, ne, že by tam toho sportu bylo málo, takže mi občas bolí zadek, bolí mě jako hýždivý svalstvo, občas mě teda bolí málo lítka, ale většinou teda nohy, protože v práci nachodím za den tak těch od 12 do 30 km podle toho, jak moc práce je, což není úplně málo, takže občas ráno kulhám, když se probudím, ale čert to zeber, nicméně taková je prostě realita. Takže když občas si takhle nejdu zaběhat nebo zacvičit, tak si to dokážu omluvit tím, že v práci si zaběhám a zacvičím až nad hlavu. No. Já vždycky říkám, že mám teda práci, kde mám teda fitko, za kterýho ještě dostávám zaplaceno, takže můžu být jedině rád, proto jsem si hledal práci, která je fyzicky náročná, nechtěl jsem do kanceláře, že když člověk sedí u počítače a tak dál, tak ono to taky není úplně optimální pro to zdraví. A potom všechno, co člověk nasyslí, tak potom na starý kolena odevzdá zdravotnickému systému, že? Protože se mu rozsype tělo, potřebuje mraky léku, no, spousta negativ. Takže pro mě je výhodnější raději cvičit, to tělo jako furt honit, vždycky říkám tak, staroku pojď, jdeme něco dělat, jinak zlenivíš. No a zaplať pánbu, ale ještě nikdy jsem neměl schopenku. Jsem musel zaklepat na dřevo, nevím, jestli to bylo slyšet. Dobře, kdo se směje na posled, směje se nejlíp. Každopádně nikdy jsem ještě neměl schopenku, netoužím po ní, abych ji získal, takže se snažím prostě o to tělo nějakým způsobem pečovat. Odbočte vlevo. A ten sport vyloženě fakt jako k tomu jako hodně to dává, ale to člověk musí mít v hlavě, jako někomu o tom něco vykládá, je úplně zbytečný, každý k tomu musí dojít sám a jako někoho přesvědčovat, jak co tím blbost. Tak, takže co my si ještě můžeme povědět tady o Roextendech? To, že teda nejsou tam křížky, takže je možný jako kdyby se pohybovat po mapě i v místech, které jsou normálně v klasických mapách jako kdyby zakázaný, to jsme si řekli. Chodci, že přechází, jsme si taky řekli. Co mě teda velice překvapilo, tak mám takový pocit, že jsem tady narazil asi jenom na jeden jediný problém, že tam byla nějaká neviditelná překážka, která nešla obět, což se u těchto z těch map vyskytuje, kromě originálních DLCček, v podstatě už dneska u všech. Našel jsem takovýhle podobný problém, jak i u EA map, našel jsem to v promodech, o tom jsem mluvil, a tady v Roexech jsem našel, myslím, jeden. A teďka nevím, jestli jsem to dával k nám na Discord, tam máme totiž takový zajímavá místa, se to jmenuje, je pro ETSko zvlášť, pro ATSko zvlášť, takže tam člověk narazí na něco, co je prostě jako zajímavý, něčím výjimečný, upoutá to pozornost, tak si tam většinou ofotíme mapu, kde se to nachází, aby to člověk nemusel zbytečně hledat, aby to přímo viděl, no a je tam nějaká popiska, eventuálně tam může být i obrázek, jo, takže jsou tam třeba takové zajímavosti, jako třeba v EA mapách existují už dneska dvě autobusové zastávky, kde se pohybuje duch, kde došlo k nějakému buď násilnému činu nebo trestnému činu, zkrátka buď tam sarazili nějakého chodce nebo zavraždili, to nevím, nicméně. Je to taková hororová scénka, kde se pohybuje duch, přes cestu chodí, nebo chodí, on se pohybuje takovým zvláštním způsobem, je průsvitný. No a je tam teda strašný vřízkot, to je fakt jako horrible, jak by řekli Angličani. Je to prostě hororová záležitost, je to prostě děsivý. To ještě tak můžou říkat třeba scary, že jako děsivý, nebo je strašidelný. Ghostly, takový duchovný. Jako jo. No a já úplně mě, když jsem to slyšel poprvé, úplně mi běhal mráz po zádech, jsem říkal, ty brdě, jak to můžou dát do mapové modifikace. Ještě občas hrajou děcka, jak jim musí naskočit husina. Fakt jako Brutus, jo. U nás na Discordu to určitě je, vyskytuje se to pouze na EA mapách a pouze na jedné benzínce. Teď jsem objevil ještě druhou benzínku, ale to jsem 100% tuhle lokaci
Na Discord nedával. Ale už vím, že v A-mapách jsou tyhle ty benzinky dvě. Byla jenom jedna jediná. Teďka už jsou dvě. Tak to je jenom taková zajímavost. Tak to jsem tady nenašel v Roexech. A Roexy teďka určitě budu jezdit častěji, protože E-mapy zatím nevyšly. Pro mody, pro 1.5.1 taky zatím nejsou. Všecko to je ve výstavbě. Takže Roex teďka budu určitě protěžovat sobě mapu. Tak kdybych náhodou narazil ještě na nějaký hodně zajímavé věci, tak určitě dám vědět. Jo, co je moc pěkný. Vřele doporučuji tady v Roexech. Určitě navštivte Turecko, oblast Alanie, Antalie. Jo, tomu se říká Turecká riviera. Já jsem tam dokonce byl naživo, na dovolené před x lety. Musím říct, že to jsou fakt jako úplně fantastický dovolený, nádherný. Z pobřeží je prostě vidět ten široký oceán, jo? Prostě to moře, to je jako neskutečný. A tady v těch Roexech, tenhle z té mapové modifikací, Alanie, Antalie, a tam ta oblast kolem toho pobřeží, moc krásně udělaný, vřele doporučuju, fakt lahutka, pastva pro oči. Určitě, pokud si stáhnete Roexy, nezapomeňte se projet po pobřeží Turecka. A úplně top ever, jak říkám, je Alanya, Antalya a ještě tam je, myslím, město Izmir. Tak tahle oblast, jo? Kdo bude chtít, tak to na té mapě těch Roexů najde. To je super, jak tady funguje normálně. Jo, je super, jak tady fakt normálně funguje ta detekce té pevné překážky u toho DAFa. A nejenom, že je tam ta zvuková výstraha, ale objeví se tam i takový začervenání na displeji, buď z pravé nebo z levé strany, podle toho, kde ta překážka se nachází, což mi přijde úplně super, jo. A vzhledem tomu, že s tím DAFíkem jezdím fakt jako velice málo a těch překážek tam zase tolik nebylo, mám tady na to 6134 km, jak se dívám na tachometr. Tak dobrý, 83, abych pak nedostal pokutu zbytečně. Jo, takže s DAFíkem tady ještě objevuju některé věci. A vidíš, dám si tady, tak ičkem jsem si přehodil, abych viděl, jak mám nastavenou hodnotu na tempomatu. A co je třeba ještě dobrý u toho DAFa, to zase nebývá úplně tak často, že tady má dokonce ještě u toho tempomatu jako povolenou toleranci plus minus kilometru. Já teda to mám nastavený v předvolbách na nulách, takže tam mám nuly, ale kdybyste třeba měli plus 1 kilometr, minus 2 kilometry, tak se vám to tady normálně zobrazí. Jo, což třeba ostatní kamiony jako nemají tuhle informaci. Dobrý, já to teda budu stíhat fakt teda úplně teda na knop, jak se dívám. Tohle miluju, tady tuhle tu osmičkovou kameru, ta mi přijde absolutně totálně akční a fakt skvělá. Ale teda, když vede hodně daleko a do zatáčky, no, kdyby náhodou někdo si myslel, že Eurotrucky, že tam je jenom omezená obtížnost, tak je to mýlka. Můžete vyzkoušet jezdit, aby to nebylo tak easy třeba z dvojkové kamery, ale tam je, řekněme, taková obtížnost jenom střední, nebo taková lehce nízká střední, ale už to je něco jiného než z kabiny. A kdo by chtěl zažít hardcore, tak ať si přepne osmičkovou kameru. Jo, já tomu říkám, hele, jedeš moc nechle, Dero, bacha. To už je teda hard, jo. Tam občas odhadnout ty vzdálenosti, kdy zatočit, no vůbec to není jednoduchý, i když třeba nevysílám úplně často, ale se ne tak úplně málo, tak s tím nějakou zkušenost mám, ale i tak to se mnou jako celkem dost cvičí a fakticky na spoustu věcí si netroufám, protože vím, že bych to někde nabořil, 100%. No a vzhledem tomu, že čas nás tlačí, tak tady nebudu nic objevovat, já si to potom již tak objevím za kamerou, anebo si to necháme na zítra, protože možná, pokud budu vysílat, tak budu vysílat zítra, ale to už nebudeme dávat na YouTube, už to budeme pak si užívat jenom na streamu, takže taková klasická informace, pokud by někdo chtěl sledovat ten stream a nezastihnul mě,
Připravte v tom dopoledním vysílání, tak vůbec nic se neděje, protože ty streamy zůstávají odbočte na cloudu 14 dní na Twitchi a po 14 dnech se potom automaticky smáznou. To jsem si zajel moc, zrovna se tam vyskytla. Teď jsem se zapovídal a už to teda bylo, no. Připravte se odbočit vpravo. Už mám částečně odřený, možná i návěs bych si tak tipnul. Už jsem tam asi trochu potrhal plachtu. Odbočte vpravo. Nic, budu se muset soustředit. No, každopádně, než dojedu úplně do konce. Souhlasím s Mistym, že aktualizace ETSku a ATSku jsou příliš častý. A pokud by to náhodou slyšel někdo, kdo má napojení na SC software, tak bych doporučil, kdyby ty aktualizace fakt jako kdyby omezily, jak se říká, všeho moc škodí a s každou aktualizací nefungují spousty modifikací, ať už to jsou traky, ať už to jsou autobusy, ať už to jsou mapové modifikace, prostě cokoliv. Zbytečná komplikace, kdyby ty aktualizace tenhle ten problém dokázali vyřešit a obešli ho, že by tyhle ty problémy nebyly vždycky po každé aktualizaci jako kdyby na světě, jo, a neobtěžovalo ty hráče, že už mají zažitý nějaký sestavy módu a podobně, tak jako nic proti tomu, jo, ale jako vzhledem tomu, že to zkrátka nějakým způsobem nejde z technických důvodů, tak by vůbec nebylo špatný, kdyby ty aktualizace, neříkám, aby nebyly. Ale každý druhý měsíc, jako sorry, to už je skoro jako vidle, jako Windowsy. Jo. Vůbec mi neškodilo, kdyby ta aktualizace byla, když už, tak třeba jednou za 6 měsíců. A když by potom byly nějaké převratné změny a bylo jich hodně, tak klidně i jednou za rok. Jo. Ale toho půl roku, dejme tomu, bychom si užili ty mapy, ty módy, jo, potom, když by přišla nějaká to aktualizace, my o tohle všechno přišli, čerto zeber, nastal by čas třeba na nějakou změnu, takže jsme testovali jiné modifikace, jo. Nic proti tomu. Dalo by se na to pohlížet i z té pozitivní stránky, ale když jsou fakt ty aktualizace každý druhý, třetí měsíc, tak je to strašně moc a opravdu je to obtěžující. Já znám už i hráče, kteří Euro a American Trucky přestali z tohohle důvodu hrát, jo. Že tam měli svoje oblíbené módy, oni zase nefungovali a furt zhánět nový, furt to znovu skládat, aby to fungovalo. Jo, jak se hele, to už na to kašlu, hraju něco jiného. Jo, takže ono to může působit na některé lidi kontraproduktivně a pro tu hru to určitě není, jako kdyby, není to jako přínos. Takový ti skalní fanoušci a takový ti závisláci, těch se to samozřejmě netýká, ti to budou hrát, i kdyby aktualizace byla každé 14 dní. Jo, a takový ti největší propadlíci, takový ti skalní, ti vydrželi i co měsíc novou aktualizaci. Jo. Ale fakt, jako, mohli by s tím šetřit. Jo. Jak se říká, všeho moc škodí. No a protože už se blížím k finále a už budu muset končit, jak už z důvodu časových, tak už z těch logistických, protože další zakázku už nabírat nebudu, to si nechám potom jako na příště. Tak co shrnout závěrem, třeba pro ty, co chodí tady na YouTube kanál. Mapová modifikace ROX nezbývá mi, než je doporučit. Výborná, profesionální, dobře odvedená práce. Jak říkám, na úrovni pro módu, EAček, prostě taková ta trojkombinace těch profi map. Takže za mě určitě super, těžko se schání. Jsou tady velice krásně udělané lokace, jsou tady i různé joky, takové prostě zajímavosti, legrácky. Bývají tady i různé silniční události, které jsou originál zase, jo? Třeba nevím, nabořený kamion, třeba nevím, do vjezdu do firmy, takže hráč musí přemýšlet, jak se do té firmy dostane, protože je tam sešrotovaný návěs, že? Takže je to zatarasený, ono to jde, ale je potřeba zajet třeba ze zadu, tam je třeba taková branka, která se otevře a tedy nebudu prozrazovat další různý legrácky, který ROX si nabízí. Takže to je jenom taková pozvánka, doporučení, že jo, a tady je krásně vidět, tady bychom klidně mohli pokračovat na mapě dál,
to je to, o čem jsem mluvil, že tady nejsou ani křížky, takže kdo by chtěl objevovat jak Marco Polo, tak tady může objevovat ještě spousty stovek a tisíců kilometrů, kam by se v normální mapě nedostal. Jo, jenom tam, kde končí už prostě hranice té vyrobené mapy, pak už se dál se nedá, ale kdo je prostě takhle zvídavý jako Marco Polo, tak tu možnost určitě má, takže to je další zvláštnost, kterou nabízí jenom Roexy, ostatní mapy to nemají. Ty brďo, no, tak jsem rád, že tady končím, protože tady ty shuttle znám a tady je to potom couvačka, hup-cuk, než to člověk nějak vytancuje, protože tady jak zaparkuju, tak pak je trošku těžší s tím trakem vyjet, no. Dobrý. Takže já odpojím návěs, tím pádem my jsme byli hotoví. Já jsem teda nějaký promotion na Roexy udělal, fakt za mě ruka do ohně, fakt dobrá kvalitní mapa, vůbec nikdo neprohloupí, když si tu mapu vyinstaluje a jaký seřadit jsme si taky ukázali, takže máte tady všechny informace. No a na YouTube kanálu, když by někdo náhodou potom ještě potřeboval si některé informace ještě malinko připomenout, co jsem tady utrousil v průběhu tohoto z toho vysílání alias záznamu, tak na YouTube kanálu je najdete, budou dohledatelný, já doufám, že pár let ještě zpátky. Tak jo, jinak samozřejmě ahoj, taky díky Misty za to, že jsi tady byl, rád jsem tě tady zase, pane, viděl. No a na vás ostatní se budu potom příště zase těšit. Takže my si tady uděláme tady tenhle ten ikonický závěr. Já si teda ještě udám uložení, tak jak jsem zvyklý. Takže uložit hru, dafík samozřejmě, takhle pěkně pohled na čelní masku. No je to potom jednodušší pro identifikaci. Takže jo, takže já se s váma loučím, mějte se krásně, užijte si krásné slunné dny, které teďka po těch katastrofách konečně zase dorazily do Česka a do Evropy. No mějte se fajn a možná zase zítra tady na Twitchi se na vás bude těšit Dero.cz. No a to je asi všechno, tak jo, mějte se fajn a zatím čau.